Jaký mají výhody ženy oproti mužům? Výhody žen se rozšiřují s dnešním feminismem, protože feminismus je prostě něco, co podporuje ženy na úkor mužů a někdy vyrovnává nějaké nerovnosti, že muži v některých věcech vládli, ale ne ve všech. Vždycky tady paralelně byl patriarchát i matriarchát, v některých věcech vládli muži, třeba v politice, a v některých často vládly ženy, třeba často v té domácnosti a tak. Tak teď vlastně ale začíná převažovat matriarchát, vláda žen. A ženy se tak mají stále lépe a lépe. Nejlépe se mají teenagerovsky ženy velice mladé, které mají celý život před sebou a mají nejvíc energie a fitness, tedy reprodukční zdatnosti, krásy, síly, mládí. No a tak to vlastně nahlíženo, viděno, spatřováno. Vidíme to, že jaký mají ženy výhody, tak jedna výhoda je, může být válka a ve válce umírají hlavně muži. A musí narukovat a musí být mobilizováni a mají těžší vlastně podmínky a jsou v prvních řadách. I když tam jsou ženy i taky, tak jsou spíš v logistice a zázemí a v kuchyni a v ošetřovnách a muži musí jít do prvních linií. Typicky Ukrajina. Tam feministky o tom drží hubu. Přitom je to evidentní. Muži musí na Ukrajině zůstat a čekat na mobilizaci. Ženský můžou odejít do Prahy, dělat tady v kuchyni nebo třeba doktorku. Takže to mají muži výrazně horší. Jenom na nahodilé vlastnosti, že jste se narodili s penisem, tak tam umřete. A když s vagínou, tak tady děláte třeba doktorku. Takže to je smutný, si myslím, hodně. A nespravedlivý, nefér. A když jsem ale o tom, že muž je na válku lépe připravený než žena, za to není pravda. V mnoha bodech prostě ženy třeba mají vyšší práh bolesti díky kvůli porodu, takže snášejí lépe bolest a dlouhodobější stres. A zejména potom dnešní různý typy zbraní nejsou potřeba, že by těžký, nějaký ký, jako byl dřív, ale jsou to lehké zbraně. Třeba se ovládají různý drony a tak. A tam by to žena mohla dělat úplně stejně dobře jako muž. Další věc je to emoce. Jasně, přece jenom muži můžou možná víc vyjadřovat to, že jsou krutý a bezcitný a že jsou agresivnější, nebo můžou tu agresivitu a vztek víc vyjadřovat. Ale dneska už to přestává být pravda, jo? U těch mladých holek. Oni jsou často agresivnější než chlapy, než ti mladí kluci. A můžou vyjadřovat svůj vztek, nasranost. Teď vyšla knížka Zelená tlustá, myslím za 888 korun předražená, ženského českého feminismu, proč jsme tak naštvané. Takže už i ten vztek můžou ženy hodně vyjadřovat. A zuřivost a agresivitu. A často to tak je, že ty ženy strašně jako klamou tělem, jo? Že jsou takový Potěmkinovy vesnice, klamou tělem, Potěmkinovy vesnice. Že oni vypadají jak andělé, jemné, oblé, ale duši mají satanskou, drsnou, agresivní. Naopak muži často vypadají jako hrubě, jako tvrdí, hranatí, a duši často mají jemnou andělskou. Takže muž vypadá, muž je ďábel s andělem v těle. A žena je anděl s ďáblem v těle. To už věděl jako Jung, jo, když dával muži tu ženskou duši animu. A ženě dával to, tu mužskou duši toho anima. No a i když vlastně by měl platit feminismus, tak on pomáhá hlavně ženám. Mužům tolik ne, jo. Že přece podle patriarchátu, podle té toxické maskulinity, muži nepláčou a nemůžou moc vyjadřovat slabost, strach, zbabělost. A to platí i dneska ve feminismu. Jo? S mužema se nikdo nepárá, stejně jako se nepáral za patriarchátu, protože se řeší hlavně ženy. Řeší se, aby ženy chudinky se měly dobře. Takže můžou plakat v kampani mýtů hystericky a být jako za oběti. Zatímco chlapi pořád ani v těch mladých generacích nemůžou vyjadřovat svou slabost, strach, zbabělost. Musí hrát tu masku síly. Musí hrát tu masku toho nezdolného hrdiny. Jak to po něm vlastně ty ženy vyžadujou podvědomně? Stejně jako po mužích, teda stejně jako muži. Stejně jako muži vyžadovali dlouhodobě po ženách, aby byly jemné, citlivé, hřejivé. A teď se jim na to jakoby už ty ženy vysraly a nejsou takový. Tak ale muži se zatím na to, že nám nevysraly a furt jakoby dělají. I sami před sebou navzájem. Jo. Muž před mužem. Ty siláky, ty hrdiny.
byť je fyzická bolest zdolává více než ženy, byť žijí kratší dobu než ženy, jsou v mnohem jako méně odolní. Třeba na krátkodobý fyzický stres jsou třeba odolnější než žena, ta hysterčí, ale na dlouhodobější jako zátěže ta žena vydrží díl, vydrží víc. Že je to zajímavé, jak vlastně ty ženy si mohou dovolit víc projevit emoce. Jo. Tak svoji slabost si mohli projevit vždycky. Jo. To, když byl slabý, zbabělý chlap, ustrašený, tak se na něho všichni dívali, i ty ženy se na něho dívali jako na sračku a nechtěli s ním šukat. A když byla slabá, chudinka žena, tak každý jí hned šel pomáhat. Podobně vlastně po ženách se nechce, aby byly právě dominantní lídři, jo, nemusí být. Po chlapovi se to vyžaduje. Ta žena se může vést v tom týmu. A naopak ještě jsou do toho ty chlapi třeba rádi, že jako se veze, že jim neporoučí, tak jsou rádi, že tam takováhle je. Takže může se jenom vést a nemusí se snažit, zatímco ten muž se musí snažit převzít iniciativu a být ambiciozní a ctižádostivý a tak dál a tak dál. Takže je to velice jako protivný pro toho chlapa a zatěžující a stresující. Podobně vlastně od mužů se očekává víc. A když žena často dosáhne třeba jenom průměrných výkonů, kterých dosahuje muž, tak je vyzdvihovaná. Protože to od ní ani nikdo nečekal, že tohle jako dosáhne. Typicky teďka je ta nějaká repová soutěž v Čechách, myslím se jmenuje MAK nebo MEK. A tam teda je porota složena jenom z mužů, z nějakých reperů, jako Rytmus a tak. A výjimečně mezi účastníky jsou ženy. A když jsou, tak ta porota prostě má dvojí metr. Když ta žena dosáhne jenom průměrného výkonu, co by dosáhl muž, tak ta porota je úplně nadšená, protože vlastně je tak trochu sexistická a myslí, že ženský neumí repovat a když to nějaká umí průměrně, tak jsou z toho hotoví. Takže dosáhne mnohem většího jako kreditu takováhle žena, než by dosáhl muž. Přitom ta porota je vlastně takhle hloupá, protože ta žena má prostě průměrné výsledky. Ale tím, že je to žena, tak se bere tyjo, tak ty na ženu prostě dobrý, na ženu vynikající. Na ženu vynikající. Jo. Na to, že jsi žena, je to vynikající. Jo. To jí tak neřeknou, spíš začnou prostě chválit. No. Takže z toho má taky jako výhody. Žena si prostě může dovolit být emocionální, být impulzivní a nikdo ji to tolik nevyčítá jako muži. Muži se to vyčítá, jo, že hlavně, že zbabělec, slaboch. To žena může klidně být a naopak je braný, že je chudák, traumatizovaná, oběť. Každý jde pomáhat. Takhle no, že ty ženy mají v mnohem strašné jako výhody. A v dnešní době o to víc, jo. Oni mají strašnou moc v podobě toho mýtu. Když se ta žena prostě nasere na toho chlapa, tak ho udá z mýtu, jo. Tak mu tím bude vyhrožovat, jo. Že nám se takhle objevila obrovská jako moc, jo. Že normálně ten sex mohl být dobrovolný, konsenzuální, mohl tam být consent, souhlas, očividný, ale že se to pak v hlavě pomíchá, protože zjistí, že třeba nebyla jediná toho chlapa, nebo on ji opustí, anebo ho přestane milovat a začne ho vidět najednou jako sexuálního predátora. Najednou to začne vidět jinak, retrospektivně si přepíše tu minulost a přijde jí, že to zase tak dobrovolný třeba nebylo ten sex a že byla manipulována a že vlastně byla využívána. A přijde si zneužitá a přijde si využitá a začne být nasraná. A začne vnímat, že vlastně hashtag mýtů, že ten chlap ji vlastně zneužil a využil a ponížil. A tyhle ty pocity ty ženy mají často po rozchodu, jo. A jsou často jako nefér ty pocity. No. Ale jsou, že jo? A najednou mají proto silný jako sociální jako background, silnou základnu, silnou jako silný zázemí a můžou jít a říct, hele, já jsem vlastně byla zneužita, zmanipulována. Typicky třeba to dělá, samozřejmě nejhorší je ten alarm, jo? Ten vlastně, ten online, co je, to je woke, totálně progresivistický, woke lev, totální sračka. Absolutně nesouhlasím s těma lidma jako Apolena Rychlíková nebo ta Johana Nejedlová, která je lídryní zelených toho europarlamentu, protože to je prostě jasný ekofeminismus, ta převládající ideologie těchto levičáků, což je teda mimochodem zrada levice, protože od původní levice tohle jsou prostě ekofeministické bullshity. No a bylo to i v týdeníku Respekt, asi před 2, 3 lety, možná už 4, mě to právě zarazilo, jaká je to sračka. Tam si nějaká stěžovala stará zdrzená bába, vytáhla na
ještě staršího slavného spisovatele francouzského, jehož jméno ale neznám, a že ji znásilnil. A to mě nevadilo, že nějaká zrzená blbka tohle říká. Blbý bylo, že i ten týdeník Respekt to tam dával jako titulní dominantní ústřední článek a nazval to Znásilnění je prostě znásilnění. Přičemž ovšem tam o znásilnění jednoznačně nešlo. Byl to totální bullshit, typický pro týdeník Respekt, pro ty keci tam, ten Erik Taber, jak tam kecá a tihleti, že jo, co tam. Za feminismus je tam hlavně ta Sylvie Loder, že jo, taky taková škrobená snobka, puritánka, feministka. No a o čem to tam bylo, no, ten případ? Ona popisovala, že měla 14, byla nabitá hormonama, hrozně chtěla sex a měla delší vášnivý románek prostě se slavným spisovatelem, francouzským starším mužem, který měl třeba tehdy 37 nebo já nevím kolik. A byla spokojená, i přiznává, že to bylo zcela dobrovolné. Ale potom objevila nějakýho dopisy, že si psala ještě s jinýma a měla ještě jiný ženský, taky mladý. A tak byla zrzená, ponížená, skončilo to. A ona teď, po já nevím, 40 letech, to vytáhla na něj a kvůli tomu musel odstoupit i nějaký radní Paříže něco, jakože nějaké městské části Paříže, že to byl jeho přítel, toho spisovatele. A že to bere jako znásilnění, protože sice to bylo dobrovolné, ale ona měla jenom 14, takže si to vlastně nemohla sama dobrovolně jako rozmyslet, takže šlo o znásilnění, což je totální sračka. Už vzhledem k tomu, že Francie sousedí s Německem, poblíže i Rakousko nebo i Maďarsko, kde hranice koncentu je právě 14 let. A já bych tady důvěřoval prostě německým právníkům, kteří to měli jistě podpořený od německých znalců, jako jsou psychologové, psychiatři, dětští psychologové, vývojoví psychologové a psychiatři, dětští psychiatři, kteří prostě stanovili tu hranici sexuálního styku dobrovolného na 14 let. Takže vlastně podle zákonů těchto zemí, jako je Německo, Rakousko, Maďarsko, by nešlo o žádný jako trestný čin, ale bylo by to prostě naprosto dobrovolný jako sex. A ten debilní Respekt tohle musí vědět a přesto tak dementní aktivistický plátek tam prostě řekne, že znásilnění je prostě znásilnění. Jo. Že prostě byla jenom zhrzená a bylo to v ní. Ty ženský si to často pamatují desítky let a opravdu jsou zahořklé, zapšklé babice sekernice. Dlouhý roky to mají, plný resentimentu jsou. Zášti, záštiplnosti, nenávisti. A prostě ten svůj život tráví nenávistí vůči takovému nějakému muži, který jí vlastně nic neudělal. Jenom prostě neměl jenom ji. A ona to brala jako těžké vlastně, že jo, těžkou zradu a ponížení a tak dále. Tak jí třeba lhal, dobře, lhal jí, že má jenom ji. To se dělá běžně, že jo. A copak ženy nelžou často, velmi často ve vztazích, jo, a tak dále. Takže bohužel takováhle je ta doba dneska. Hyperpuritánská. A já jsem se s ním poprvé setkal právě u té Sylvie Loder, což byla vlastně, že jo, jsem viděl, jak je škrobená v nějakých rozhovorech, jak tam je, jak z viktoriánské puritánské Anglie, tam tak škrobeně sedí, že jo. Z toho týdeníku Respekt. A ona mi nějak psala nějaký komentářík pod nějaký moje video už roku 2018, kde jsem právě psal o definici znásilnění. Ona řekla prostě znásilnění je jakýkoliv nekonsenzuální sex. Tak potom ale by si teda Sylvia Loder měla trošku poupravit vůbec to slovo znásilnění, který je tak právě radikální, protože obsahuje slovo násilí. Jasně, že násilí nemusí být pouze fyzické, ale to slovo je tak hard právě proto, že tam má to slovo násilí, jako etymologicky v češtině, jo. Takže bychom to slovo měli asi teda změnit, jo. Měli bychom mluvit o nekonsenzuálním sexuálním styku. No, a to už ale nezní tak hard, tak tvrdě, jako to znásilnění, že? Proto to používají takhle, aby to bylo jako, už to dávají skoro na roveň vraždě, nebo někteří zumři debatují, jestli je horší vrah nebo rapper, znásilňovatel, rapist nebo rapper, prostě ten, kdo znásilňuje, tak mnozí už řeknou, že horší je jakoby znásilňovatel a zaslouží by jako větší trest, větší potrestání než samotný vrah, jo. Že už mají takovou jako tak zextremizovaný pojetí znásilnění. Samozřejmě znásilnění je špatná věc, to je bez debat, ale je to středobod myšlení mnoha mladých jako zoomerek a bojí se toho znásilnění, strašně se toho bojí a vidí to za každým rohem, podobně jako
mladé svazačky viděli za každým rohem zlého imperialistického amerického agenta CIA. Jo. No je to masakr, no.